Krásný den, já vás moc zdravím z ordinace. Jmenuji se Markéta a jsem už přes 15 let nadšenou fyzioterapeutkou. S oblibou říkám, že jsem takový Dr. House a Harry Potter v jednom, protože se vždycky snažím najít tu příčinu toho problému. A v současné chvíli mám svoji soukromou ambulanci a taky dělám různý online projekty, chodím do firem a tak podobně. A mojí velkou vášní je o fyzioterapii mluvit, prostě o fyzioterapii žít a chtěla bych tuhle svoji vášeň předávat dál. A v dnešním díle, který bude o něco delší, bych se s váma chtěla hlavně podělit o pár mých soukromých osobních zkušeností z ordinace, aby vy jste dostali nějakou zkušenost, když třeba netušíte, co všechno fyzioterapie může vyléčit, anebo si nejste jistý, jestli fyzioterapie je to pravý ořechový pro vás. Protože to bude další, bude to spíš takový poslouchací, tak není potřeba, abyste se na mě dívali, protože vám nic ukazovat nebudu, budu jenom vyprávět, takže si klidně běžte uvařit kafíčko, dejte si nožky nahoru, nebo běžte uklízet, nebo si jenom tak lehněte, dělejte třeba u toho něco jenom takového jednoduchého, abyste mě dokázali jenom poslouchat. Pokud vás to bude nudit, nebo vám to nebude přínosný, tak to klidně vypněte a běžte se věnovat svýmu životu. Takže první případ, který stojí za zmínku, je případ asi 70-leté paní, která ke mně přišla s úpornými bolestmi kolen, s artrózou někde až třetího stupně, s tím, že by asi měla jít teda na operaci a že nemůže spát, že už prostě pár měsíců nespí. Přišla ke mně, já jsem si ji vyšetřila, udělali jsme nějaké manuální opatření. V tomhle případě jsem třeba trošku zmobilizovala to koleno, to prostě znamená, že jsem trošku pohybala s tou češkou, upravila jsem napětí, trošku jsem upravila co kde a paní mi potom napsala večer ještě SMSku, že neví, jak jsem to udělala a že moc krát děkuje a že se poprvé za x měsíců pořádně vyspala. Takže to mi udělalo neskutečnou upřímnou radost. A v podstatě to není jenom nic jiného, než i to, že když třeba máte problém s kyčlí, s kolenem, přímo v tom kloubu, s ramenem taky, tak ale pořád máte ty svaly, ty parťáky, na kterých se dá stavět, na kterých se dá prostě, s nimi se dá pracovat. A my jako fyzioterapeuti se i podíváme na to vaše tělo, kde třeba je nějaký trošku problém, ať už třeba snížení, zvýšení, napětí, a aby se to tělo zase dostalo krásně do rovnováhy, abyste nemuseli trpět. Takže za mě, i když máte třeba nějaký kloubní onemocnění, ať už je to třeba zmíněná artróza nebo něco podobného, za mě to vždycky smysl má, pokud vy jste tomu otevření a jste ochotní třeba posilovat svaly nebo prostě dělat něco pro to svý zdraví, tak za mě vždycky existuje cesta. Tak, potom tady mám ještě příklad jednoho mladého člověka, plus minus 30 let, který mi přišel a říkal mi, Markéto, já se budu chodit tak dlouho, dokud to nebude dobrý. A přišel s výřezem plotýnky, vypadalo to ze začátku tak, že nebyl schopný spát, nebyl schopný jezdit v autě, nebyl schopný vlastně fungovat ve svém osobním životě, jako velmi aktivní člověk, nebyl schopen v podstatě žít ten svůj radostný, aktivní život. Ze začátku jsme se potkávali co týden, pak si myslím, že 14 dnů až za měsíc a po roce se nám to podařilo stabilizovat tak, že vlastně už se skoro vůbec nevídáme. Ale jenom bych chtěla zdůraznit, že tady byla výrazná jeho intervence toho, že on opravdu chtěl a opravdu chtěl jako něco změnit v tom svém životě, takže jsme individuálně nastavili cvičení plán a i když to ze začátku vypadalo, že lepší, pak zase to trošku vrátilo, jo? Lepší, pak zase prostě ta stagnace, lepší, zase stagnace a tak podobně, tak si troufám říct, že on na tu operaci nemusel a krásně se to zvládlo i bez toho. Takže v momentě, pokud máte třeba výřez plotýnky, což sama o sobě zní strašně a chápu, že vás to vyděsí, tak pokud jste tomu otevření a
chtěli byste pro to svý tělo něco udělat, tak doporučuji jít na fyzioterapii, protože za mě ta fyzioterapie má neuvěřitelný význam a smysl v tomhle případě. Tak, s tím se váže i případ číslo 3, což je maminka, která mi přišla úplně vyděšená, taky maninka, mezi 20-30 lety. Přišla mi do ordinace s tím, že jí pan doktor na neurologii řekl, že doufá, že je věřící, protože by možná mohla skončit na vozíčku, a trupám si říct, že přišla velmi vyděšená. Nevím, jaká je skutečná pravda, s tímhle mi přišla do ordinace, takže se tady můžeme bavit o tom, jak to bylo ve skutečnosti, ale maminka mi přišla skoro s brekem, jo, a to je prostě jako fakt. No a co my jsme udělali, ukázala jsem jí nějaké cvičení, sahala jsem si na ty měkké tkáně, tím myslím tu kůži těch zad, podkoží, udělala jsem i takové napínací testy, projela jsem ty měkké tkáně třeba na té noze, protože když třeba máte výřez, tak tu nohu třeba cítíte méně, více, někde vás třeba bolí, a když si představíte nerv, který jde z páteře a prochází těma měkkýma tkáněma třeba do té nohy, tak je dobré třeba i zvýšit skluznost toho nervu, aby ten nerv tam mohl volně proudit. A to třeba ovlivníme i tím napětím těch měkkých tkání. To jsme všechno udělali, potom jsem ji zaučila na doma, co, jak, zase hezky individuálně. Proto je důležité to osobní setkání z tohohle důvodu, protože my fyzioterapeuti se vás nejdřív zeptáme, pak se na vás podíváme, pak si vás osaháme, pak si vás různě vyšetříme a zjistíme, co, kde, jak. No a potom, co jsme toto udělali, tak opět asi přišla ještě dvakrát nebo třikrát, taky už je to dlouho, takže si to nepamatuju. A potom mi taky přišla, napsala mi SMSku nebo mail, už si to přesně nepamatuju, že moc krát děkuje, že se to jako krásně spravilo. Takže z toho jsem měla samozřejmě ohromnou radost. Zahřálo mě to u srdíčka. Tak potom mě přišla ještě slečna, která ta byla velmi mladinka, střední škola, gympl, čtvrták, něco takového. A přišla mi s tím, že šla na neurologii, že šla na magnetickou rezonanci, že šla na ultrazvuk krku, že šla na rentgen krku, všechny možné vyšetření. A problém byl ten, že jí neuvěřitelně bolela hlava. Bolela jí hlava do spánku, vyzařující, bolela jí skoro pořád, nemohla spát. Bylo to takový zajímavý i pro mě. A v závislosti na našem společném vyšetření a toho, jak jsem se jí doptala, tak jsme přišli na to, že jediné, co potřebuje, je popracovat si s očima. A teď, možná to pro někoho z vás bude vypadat jako kouzlo, ale my jsme pracovali s očima tím způsobem, že jsme uvolňovali ty oční bulby, že jsem jí prostě navedla, aby si těma rukama, aby si konečkama prstů uvolnila zavřené oči do všech směrů. A tím my jsme ovlivnili okohybné svaly, které drží to oko a mají návaznost i na tu krční páteř. To si můžete třeba všimnout, že když máte zablokovanou krční páteř, tím myslím, že máte třeba omezené rozsahy pohybů doprava nebo doleva, tak většinou, i když hýbete očima, tak to třeba i do toho směru taky nejde, jo, jak to tělo je propojené. No a tímhle jednoduchým manévrem my jsme jí krásně vyřešili celý ten problém, se kterým se asi půl roku potýkala. Takže taky mi potom, myslím, že nosila hrneček, kytku nebo něco takového a říkala, že teda jakože moc krát děkuje, že se to hezky takhle potkalo. Tak jsem z tohohle měla taky ohromnou radost. Jo, a taky myslím si, že hodně z nás, kdo nemáme třeba tu návaznost na to tělo, tak by nás to ani nenapadlo, že tohle dokáže vyřešit prostě pár hmatů, chvatů a nějaké prostě cvičení na to tělo. Tak, potom, když třeba máte omezenou hybnost v ramenním kloubu, jo, většinou je to ten pohyb s tím ramenem takhle do strany,
tak taky. Záleží, co to je, většinou je to třeba zmrzlé rameno nebo něco takového a většinou ten člověk přijde do ordinace a řekne mi, Markéto, já nemůžu prostě pohnout s tou rukou nahoru, nemůžu se učesat, nemůžu se podrbat, nemůžu si něco podat. A potom je nádherné to kouzlo, kdy prostě si toho člověka zase vyšetřím a většinou třeba přijdu na to, že i ta lopatka je těma svalama a těma fasciema, těma měkkýma tkáněma tam zaseknutá tak, že se třeba vůbec nehýbe, protože lopatka má návaznost na ten ramenní kloub. Ošetříme měkké tkáně, tím myslím krk, tím myslím přední stranu takhle toho krku. Potom to rameno takzvaně třeba zacentrujeme, že dostaneme hlavici do té jamky, kdy mají maximální krytí a spoustu dalších manévrů, třeba se i podíváme na hrudní páteř, ale cílem je, že většinou ten člověk, když přijde, tak nemůže zvednout ruku, ale po terapii ji může zase zvednout, může se učesat, může se obléct a tak podobně. Opět může to vypadat jako kouzlo z Harryho Pottera, ale ve výsledku jsou to všechny ty věci, které jsem tady zmínila a ještě daleko víc možností. Jo? Vždycky je to individuální. Ale dá se to zase krásně pořešit. Takže v momentě, kdy třeba já nemůžu hýbnout s ramenem a už to taky vypadá, že třeba ten kloub je poškozený, anebo když mám takhle to v úzovkách třeba ten to rameno v tom držení, že třeba takhle dopředu a nemůžu ho zvednout, že ty svaly některé jsou přetížené, jsou víc tažené, tak se s tím dá zase krásně pohnout. Taky nádherný příklad, jak to kouzlo v té fyzioterapii funguje. Tak, potom se mi dost často stává, že třeba přijdou lidi, kteří mají třeba jizvu po operaci, po břišní operaci, nebo maminky s císařským řezem a ta jizva je bolestivá, nepohyblivá a ty maminky nebo ty lidi po té operaci mi říkají, že je třeba z toho bolí záda. My uvolníme tu jizvu, získáme takovou volnost nebo skluznost, dá se říct, té jizvy a voilà, přestanou je bolet záda. Jak je to možné? Je to možný tak, že ta jizva má přes ty měkké tkáně a přes to nervové zásobení vliv zase na ta záda. Takže to zase není z nějakých čarodějnických přístupů. Není to žádný kouzlo, ale je to ve výsledku jenom prach obyčejná fyziologie toho lidského těla. Když už jsme u těch jizev, tak mám ještě nádherný příklad, kdy mi přišel mladý klučina s tím, že má jizvu po zlomeném kotníku a nemůže propnout pořádně špičku a nemůže ohnout tu patu, což ho samozřejmě omezuje v nějakých sportovních aktivitách, ale i v běžném životě. Tak, já jsem si všimla hned na první hodině, že ty nohy jsou nesymetrické, že na té nožce, kde je ta jizva, je i nižší posunlivost těch tkání, což se samozřejmě potom přenese i výš, do kolene, do kyčle, do zad a tak podobně. My jsme popracovali mimo jiné s tou jizvou. Navedla jsem ho, jak si ji má uvolňovat, potom jsme zjistili, že má trošku omezenou pohyblivost v kyčelním kloubu, trošku i přes svaly, které jsou na sebe navázané jako provázky, tam, kde končí jeden, začíná druhý. Jo, to si prostě představte, že ty svaly jsou propletené, úplně jednoduše řečeno. A udělali jsme ještě pár dalších matů chvatů, ale výsledkem bylo, že po pár lekcích on byl skutečně schopen propnout špičku a přitáhnout si patu zpátky. A bylo to víceméně mimo jiné i dáno tím, že jsme povolili ty měkké tkání. Takže tahle moje zpráva je taková. Pokud máte třeba i někde na těle nějakou jizvu, která je hodně stažená a už si říkáte, jo, ale to bylo před pár lety, tak pořád s tou jizvou má smysl za mě pracovat. Má to pak úžasný výsledky a dá se s tím kde co ovlivnit.
Tak, potom tady mám ještě příklad taky se s zaseklým krkem, jo? Že se prostě ráno člověk zbudí a nemůže ohnout hlavu doprava nebo doleva a po terapii odchází s tím, že uala, jak jste to udělala zase. Prostě prach obyčejná fyziologie toho lidského těla. Konkrétně na svém tady YouTube kanále jsem nahrávala video zablokovaný krk, když nemůžete jít k fyzioterapeutovi, tak aspoň 3-4 typy, co si vy sami doma můžete bezbolestně udělat a na 90%, když to budete dělat, i mě si hůř neuškodíte. Tak, potom bolesti hlavy. Taky chodí mi hodně lidí s tím, že má bolesti hlavy. A my přijdeme na to, že třeba mají problém s tím kloubem tady, s tím žvíkacím kloubem. Jo, a buď to, že třeba mají bolesti krku nebo bolesti hlavy a přijdeme na to, že ten hlavní spouštěč je to, že třeba čelist nejde rovně, nebo že ta čelist je trošku vychýlená, nebo že tady mám větší napětí, a nebo že ten kloub je třeba trošku zablokovaný a je tam taková nějaká nerovnováha. Taky se s tím dá famózně pracovat. A ještě tady mám poslední příklad toho, kdy fyzioterapie má smysl. A to jsou takové třeba ty neurčité věci, jako že třeba vás pálí žáha po jídle, a nebo nemůžete chodit na záchod, máte zácpu, tak parádně se s tím dá přes měkké tkáně toho břicha a přes mobilizaci žaludku popracovat tak, že taky přišla mi, myslím, že paní, která říkala, že jí pořád pálí žáha, po jídle tady má úplně takový stlačený žaludek, tak jsme se podívali na pupek. Většinou, když vás třeba i pálí žáha, tak ten pupek je trošku stažený, takže někdy je dobré i si ho trošku jako povolovat, vytahovat, uvolňovat tady střed té bránice. Udělali jsme pár takhle uvolňovacích manévrů a ulala, paní zase mohla krásně fungovat bez pálení žáhy. Zdůrazňuju, že tady ty věci mají smysl, když je všechno v pořádku. Jo? Když tam anatomicky na sonu, na gastru nic není a pořád vás něco bolí. Jo? Ať už třeba teda vás, nevím, bolí břicho při menstruaci, bolí vás břicho během jídla, po jídle, nebo vás pálí žáha a nebo třeba nemůžete jít na záchod. Tak i v těchto případech má fyzioterapie smysl. Tak jo, tak to bylo tady z mojí ordinace pár nádherných příkladů a samozřejmě já se s tím potkávám dnes a denně, ale chápu, že takhle to působí jako kouzla, ale je to jenom fyziologie a patofyziologie lidského těla, to, jak to naše tělo funguje. A chtěla bych zdůraznit, že ne všechny věci fungují na toho každého konkrétního jedince, proto je dobré jít se vždycky nechat třeba zkontrolovat k fyzioterapeutovi. A druhá, je dobré i si klást sám sobě otázky a to, že třeba Aničce odvedle funguje studená sprcha a cvičit každé ráno 10 dřepů, neznamená, že na mě bude fungovat úplně to samé. Tak jo, tak já vám přeju moc krásné dny, mějte se moc krásně a zase někdy na viděnou.